je čas. Dobře, jenom dámy, no. Teda pánové. To si myslíš, že se na mě dívají jenom holky, jo? No taky, to jo, ale... No, víme, že teď se budou dívat jenom holky, že jo? No hlavně díky natáčím mě, já. to víš, jo. Co to je za auto? Takový trapný. To, Středověký. co? To ani ne. To je Ford GT, ty vole, ne? Jo, to je Ford GT. Fajn. Uní. A střílej. Vůl. Počítačový vůl, ty jo. Hej, kam letím? Tady teprve ještě celý debil. To je zničený auto, kamaráde. Já. Jo. Lol. Ne. Hej jo. No Teď to je fakt Ford, ty vole. Trošku jsem se rozsekal. A co? Uděláme reklamu i na nějaký jiný hry? Jo, možná jo. Asi ne dneska. Ježíš, já jsem... Určitě dnes. Viděl jsi to? Ale dvakrát, ne to s sebou. Jeden z nejlepších záběrů, co jsme zatím udělali dneska. Že to chápu za takovou dobu. Hebu. Takže začneme failovat. tak to už failujeme od začátku, dívej. Tak jsi mi vyhodil hezky. No jo. Uní. Hebu. To je fail. Já jsem bůh. Já ti spálím. Děkuju. Tady byste zničil. To nejde, ne. Ne, kamarád. Tady tu hru on hraje o něco díl než já. To bylo 3 roky. Co kecá? Náhodou jsem hrál pořád jenom demíčko jak debil. Tak to je jedno, pořád je to. Ne, není to, protože tady to mapa tam nebyla, ty. Tak to je pravda. Takže to hraju tak stejně jak ty. Víte, co já dělám. Víš, co já dělám? Lidi po neviditelný plošině. Tak ti pomoct, nevyhráš. OK. Říkám dámy a pánové, že začínám. Pánové, těžko se na to nebe. Sakra! No jo. Zdar chci zkusit tyhle. Potom. Pozadu. Počkej, vole. Nechceš náhodou ještě po stešek? Fej. Oh, teďka se to trošku líbilo. Jo, kdyby, jen tak mimochodem, jestli z vás hraje někdo hru Shakes of Legend, tak napište do komentáře. Nepište. Do cechu. Prosím. Až tak S3. Světřit. Radši ne. Co závidíš? Co závidím? Já nevím. Něco určitě. Všichni takový zbraně. To jako necháme vyhrát, jo. Jak minule, pamatuješ? Jo. No jo. No -1 takový heky. Máš, jo. Ne. Fail, oba dva. Failoval. Dík. Vyhraju. Ne. Tobě. Tak ne. No tak jako blbý sudy. Brzdíme. Uní. Ty vado, tak to jsem trošku se fiknul. Nemyslím to tak jako ty. Čau. Čau. Fail. Hej, počkej, zůstaň tam, takhle. Zůstaň tam, tak nic. Jo, jestli jak můžeme jít do vody, vidíte to. Ty jsi bouchnul, vole. Já jsem koukal na ten náš žlutýho, ty vole. Bouchneš? Skoro. Fail, že? Shit. Fajn. Jo. Ha. Ne. Hej, tak dobrý motor. Hezký auto. Je to, že bouráš. To je. Bych mohl stát a vyhraju. Ne, no, možná jo, no. Že ty bouráš každého, kterého vidíš. Hej, bogíny. Nebo co? Vidíte, tady to Teda je opravdu bogíny. rychlý auto. No úplně, sám máš další. Já to pomůžu. No teď jo. A jo, hodíme mi studii. Tak trošku to. Trošku rychle, no. Ježišmarja. Já myslím, že tam bylo něco lepšího teda. Nic no. Vidíte, jak se to dělá? Já ukážu, jak se to nedělá. No. Já ukážu, jak se střílí. Trefím oba dva, dívejte. Vidíte? Ale díky mně vyhrál modrý. Jo.
Jsem dělal schválně, aby Dart nevyhrál. Jo. Jako ten růžová holka si nás dá, ty ve. No tak to jako přesahuje všechny hranice. Ty děláš, tady trénuješ ten nebo... Viděl jsi to, tu raketu. No jako, já jsem ti pomohl, víš co, jak. Jo. Proto jsi střílel svou dobrou. No teď jo, abych trefil toho modrýho, víš. Vy jste blbý. Uní. Taky. Nebyl jsi. Bejl. Já teda jedu, no. Jak to bylo dobrý. Ježišmarja. Pojď, to se pěsně. Ano, Aha. Vidíte, ten oheň tu raketu zničí. Jo. Jo. Víš, že jsi mi to řekl, ne? Nic dáš? Yes, mám 0. Yes, a já jsem zlej. Trošku fejličky. Naší babičky. Moje babička. Počkej, ty jsi vlastně červený. Ano, a teďka... Já bych teda za růžovým nikdy nejel. Ano. Nic proti, jo, růžovým. Růžovačkám. Ano, a teďka. Jak to, když jsem ten dával zůrak, ten Já, hezký motor. Nemusí tady vždycky na to takhle pičuji. Je ti rožu a tam ani mluvím, protože nechci, aby opět vyhrál. Ne, to co počítačů zblbý. Já nevím, ten tvůj je blbej. Jo. A teďka dáme tu nejvyšší třídu, elitu, co ty na to? Ktorej? Tak pojď. Dáme nejsilnější počítač proti nám. Což jeho není. Jo. Zrovna růžová. To je strašná svině, ta růžová vždycky. Na elitu. Jo. Hej, dáme si týmy 2 proti kompu. To jde. Nevím. A co my dva proti sobě jako tým? Ty proti mě. Dobrý. Pardon, já tam nedal Ice Strike. Nevidíš tu kůru. OK. Kuda. Nejde to. No. Nebojde do mě. Jsem se vyhnul. A je. Nikdo nebudu střílet, ty jo. Já jsem zapomněl, až tam bude loď. Šitka. No, jsem ti pomohl prej. Jo. Ale zabil jsem toho zelený, jo, tak držu. No jo. Zabil jsem, protože jsi věděl, že by tě porazil. Ne, protože jsem někoho jiného nebyl. No. Viděli jste to? Viděl jsi to, Minis? Co? Jak jsem přežil? Blbá. Takovou myšku tam hodí. Jak dlouho chceš ještě natáčet? Nevím. Mi dokážeš no. Mě ne. Aha. To ne. Pojď, pěkně. Ty mě. No. Máme. Ty růžový, ty chci. Ty růžový? No. Ty rakety. Haha, ještě jsem mi podjel. Já jsem mi sejmul. Já taky, ale. Ještě nejela na ty blbý minuty. Blbý ten zelený, ty, to je Magor. No, tady to ne. No, a zapí. Ty, tady raketa byla, rychle. Co to bylo za fail? Bugla raketa, ty. Jsme taky stalo už, Ježíš, já jsem vůl. Ale tady to bylo dobrý.
Zítra do zatáčky, Jako dobře jsem se odrazil. Aj vůl. Ale no nějak se mi nedaří, to je špatný. Jeď vole. Už zase ta raketa pampovala. Mám nějaký zabugovaný rakety? Ne, to je tím, kolik jedeš, jak jedeš rychle, tak asi jede i ta raketa asi, bych řekl. Takže když stojíš, tak bude taky stát, víš. Jo. Ne, když stojíš, tak asi bude pojede pomalu, víš co. Možná to je, ale víš co, nevíš. Evul, ten růžový. Jaj. To je kráva teda. To spíš ne. Zničí. Já? Ne. Aha, pěkně. Víš, že kdo tady do mě bouchají, ty vole. Hej! Kde jsem? Co to bylo? Já jsem vůl. Co to bylo? Nevím. Musím něco ukázat až do natáčení. No si děláš prdel. Zničí nebo nic ne. Tak sníž no. Elita je asi pro nás moc těžká. Tak dáme jenom profesionála. Tak jo. Aha. Profíci jsou proti nám. Ano, a tady to je opravdu... Počkej. Vrtulník je. A jo. Šíři tady mám. Že jo, jsem dobrý. Jo. Mám něco většího. No tak jako to si děláte prdel. To je z bouly. Tráheky. Jaký? Fauly. Aha. Jo. Jak přišel Kiara. Mara. To je nová písnička, kterou se natočí. Hej, co do mě bouráš? Děláš jako by to byla nějaká bourací hra. Debile. Co? Nic bo. Nedávej si. Proč? Co si chce? Já myslím, že si vezmu tu růžu. Můžu. No jako tu To je nejvízla. Je to špatný, že pokaždý kole mění jeden soupeř. Barevně. To trošku nevychytavě na ty lidi. Jsi mě hodně těsný. Takže Elitu nedám ty a profika, jo, no tak jako to je, ty vole, tak nic no. Zase. Ty dobrý fail, ty vole, čím tak to vždycky dáme modrý, tak ne, už ne. A bum. Jak nadskočil. Tady toho žlutýho maniaka. Tak ne, tak toho žlutýho ne. To modrýho teda. Kdyby tak, že budu do tebe. Ale mini. Jak můžu si zničit tam idiotí. Ničte ho. Děkuju. Idioti. Ty čuráku jeden. Ne. Ty hlavou na. Ano. Mám hlavu, no. Já jsem vůl. Jsi troll. Ne. Já jsem dobrý. No jasný. Lukáš je, Darcidus je troll. Aha, tak už vědí naše jména, myslíš? Ne, ani ne. Jako třeba myslíš to naše jméno, to praví Jára a Lukáš, jo, možná jo. Ale no. Takže jo, tak určitě víte, že já jsem Jára, to je jasný, jo. To znáte z jeho kanálu, ale to bude úplně moje první video, takže Takže jsem měl jedno, ale jsme se nepohodli s režisérem, tak je trošku ostroněno. tady jsem tam dal trošku, no to taky, ale má ještě jedno video, no nemá. Je to vlastně, Měl jsem. je to moje video, ale má tam svoji přišerku, takže Už stejně mohli vidět. jo, přišerku ze Spore, to je taky dobrá hra, to taky doporučuji. Zahrajte si to, jestli teda budete mít. A nebo se koukněte aspoň na nějaký upoutávky na jeho kanále. Nějaký upoutávky, teď já tam mám taneční soutěže. Tak to je jednou. A jako klidně se koukněte, jo. Můj kanál vám dám do popisku, jeho taky. Tak můj uvidíte, že jo. Bude na mém kanálu. No to taky, ale Pro jistotu. pro jistotu. A když tak, odběr, nebo like, nebo aspoň, že se na to podíváte, budu rád. Přesně. Já 20 lidí za obrovské budeme šťastní. Teď já mám na tom vole, batochu.